ten pořad jsem jednou viděl a především jsem už v jednom pořadu pana Krause už jednou působil. Nemám tušení. A on taky nemá tušení, co si mě bude, co mu budu odpovídat. Tak je to vyrovnané. Já se po té, co jsem skvěl tady, já se těším především na novou sousedkyni tady.